Tadi susu kena apa le? Tadi takla. Tadi. Ini yang dia itu burger itu terus kupersi tera. Masuk di burger. Hey, thank you. Tak akorát nám přinesli pivíčko. Tal al. A nad náma jede vlak někde. Tam se taky něco vaří. A Tomáš, že jsi to teda už jako poslal, nebo já? Pošlu. Tam je na pivínko. A ještě nějaký postel. A tak, a voní to, je strašně nádherně to tady voní.